Dobrý den, vážení spoluobčané. Dnes je 16. března 2020. V České republice je od půlnoci karanténa na celém území. V této souvislosti, jak jistě všichni víte, je katastrofální nedostatek respirátorů a roušek. Obracím se k vám s žádostí o pomoc. Především ženy, jestli kterákoliv z vás je schopna nějaké roušky udělat po domácku, nějak udělat, prosím, udělejte. Pokud možno, choďte venku všichni s rouškou. A pokud někdo dokáže vyrobit i roušek více, nabízejte ve svém okolí, případně i přes městský úřad v Krastavě. Já nyní přijám mikrofon paní vedoucí mé kanceláře, paní Ivaně Loučkové, která vám k tomu řekne kontaktní informace. Děkuji panu starostovi za slovo. Co se týká roušek, roušky by měly být zhotovovány ze 100% bavlny. Na barvě samozřejmě nezáleží. Pokud byste měli zájem o střih, ten jsme vám ochotni taky dodat, taky sehnat. Pokud byste neměli přímo 100% bavlnu, tak je prosím zhotovujte z jakéhokoliv materiálu. Budou možné je použít jako jednorázové. Kontaktní telefon na mě je pevná linka 482 363 816 a dále mobilní telefon 605 42 42 36. Neváhejte se na mě kdykoliv obrátit v kterýkoliv čas. Děkujeme vám.